Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Milé pany, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady budu chvilku míchat kartičky. Pokud by se vám mé karty líbily, ať už je to tarot pana Rohlíčka, karty jak nahoře, tak dole, hvězdná poselství nebo anděle hvězdného Avalonu, tak jsou dostány na The Game Crafter. Najdete odkaz v popisku videa. No a my mrkneme na to, o čem bude ten váš rok 2019. Jako spodní kartu tady máme blázna, tady je to o nějakých nových začátcích, anebo alespoň o vizích. Já tu spodní kartu vnímám jako takovou červenou nit, která se line tím rokem, takže vy tam budete o těch nových začátcích přemýšlet víceméně pořád. Tohle je hodně zajímavé v tom smyslu, jak se nám tady seřadily ty figury. Skoro mi to přijde jak otec, matka a dva dospělí synové. Jakože rodina je základ, drží při sobě. A zároveň rodina vyrazí spolu na cestu. Rodina odjede spolu na dovolenou. A zajímavé je, že každé té osobě tu náleží jedna karta. Králi holí tady náleží ta mírnost. Ten jako kdyby zvažoval, jestli to všechno finančně zvládne. Král kalichů řekl bych, že to vybere, jakože to zařídí, že to zorganizuje. Císař, který je trošičku netrpělivý, je jak na trní, že mu to přijde všechno jako taková fantasmagorie, že to je až moc daleko a císařovna to bude brát jako, že na to nemá. A přesto tady je hodně důležité to vědomí toho, že se to může uskutečnit. Chodí mi, že tyhle ty osoby samozřejmě nemohou pasovat tady na každého. Je to obecný výklad, což znamená, že král holí může být stejně tak dobře sestra, stejně jako i král kalichů. Oba vlastně mohou být sestrami. Může to být jakákoliv kombinace v tom obecném výkladu. A i mi chodí, že to může být jako jedináček. Že to tady postihuje jakékoliv formy rodiny. A ten, kdo se právě teď dívá na toto video, je buď tou matkou, otcem, anebo jedním z těch dětí. A pokud se dívá, tak vlastně by měl být hybnou silou té celé cesty a měl by být podporovatelem té cesty, nikoli v tím, kdo to bude schazovat se stolu. A možná, že budete to právě vy, kdo vytáhnou tu informaci na stůl. A ta cesta tady je klíčová, důležitá, může to být společná dovolená, může to být společný víkend. I mi chodí pod tím vozem, že to může být o návštěvě někoho, kdo je v zahraničí. Jo? Tady vidíme pana Rohlíčka, který je na té planetce a tady vidíme dva kosmonauty, jak se dohadují, jak plánují, jak ho nějakým způsobem navštíví. Trošičku mi to teď připomíná duchem divadelní hru Radostný výlet do Trentonu a Camdenu, kde rodina vyráží za dcerou, která potratila, jo, a která žije vlastně od nich dál.
Zajímavá je tady ta císařovna, jo, s tím panem Rohlíčkem uvnitř, že by to mohla být i třeba ta dcera někde dál. V každém případě ta rodina, která tady jako ten rámec, mi přijde, že má držet při sobě a má plánovat společně nějaké cesty. I mi chodí pravidelnost, i nějaké víkendy někde. A každý měsíc se srazíme na chalupě, nebo každý měsíc se sejdeme tadyhle v kavárně na rohu, nebo že tam bude hodně potřeba té vědomí, té soudržnosti a sounáležitosti. Jako to mi přijde, že pak, pokud tohle bude fungovat, tak vám to pomůže překonat jakékoliv potíže, že se najde vždycky řešení, že se vybere to lepší řešení, což vlastně k tomu odkazuje i ta devítka mincí. Jo, pan Rohlíček tady z těch jablíček všech vybírá jenom ty zlata a dává si je do košíku. Celý základní stavební kámen situace je i nějaké úmrtí. Může tady být i nějaká cesta na rodinnou sešlost. Jo, rodina může jít na pohřeb společně. A stejně tak mi chodí, že může jít na svatbu. A je to obecný výklad. Takže využívat všech příležitostí pro to, aby se ta rodina sdružila. No, tak. Rodina je základem státu, mi tady chodí říct úplně. Takže to mějte na zřeteli. Potrestaná pýcha. A princip nahoře, obklíčení. A ne, že bych ten pocit toho obklíčení z toho neměl celou dobu. Úkryt, princip dole, pronásledování je nějaká syntéza a potrestaná pýcha je výsledek. Mně přijde, že tato karta zastupuje potíže, které se mohou vyskytnout v té rodině a které se pak v tom semknutí řeší. Že se pak lépe snáší to pronásledování. Že ta rodina může vytvořit prostředí, kam se ten pronásledovaný může nějakým způsobem ukryt, ať už je to z jakéhokoliv důvodu. Ono je to vidět i tady v té kartě mírnosti. Jo? Pan Rohlíček je v těch karmických hodinách. Takže je možné, že se dostanete do nějakých karmických záležitostí. Nevím, proč chodí mi vám tady jako vytáhnout kartu z Grožanského mystéria. Okovy. A je to s tím pronásledováním. Mi přijde, že rodina se může i radit o nějakých krocích, pokud se bude jednat o faktické pronásledování někoho v nějakém stíhání, ku příkladu. Přičemž neříkám, že všichni, prosím vás, vás budete stíhaní, to nechci říct, ale jenom ty okovy odkazují k nějakým procesům. Tak, pomocník. Vina. Takže nám to doplňuje krásně ty okovy. Chodí mi, že důležité bude nepřikládat někomu vinu, naopak vytvářet prostředí, kde může člověk pobývat bez viny. Ano, udělal chybu. Ano, má za to odpovědnost. Ale není důležité, aby ten člověk ještě cítil k tomu všemu nějakou vinu. Jo, že ta vina je přece jenom takový náš výmysl a dá se žít prostě i bez ní. Jo? Ve spojitosti s těma okovama samozřejmě to dostává určitou tíhu. Tak, tyhle ty karty jsme už měli, tak si dáme ještě hvězdné poselství. Co byste neměli pustit ze zřeteli? No, nevím, proč ještě mi teď tady chodí pany, jo. Nevím, proč mi to chodí. Skutečně, že jeden člen z rodiny se může skutečně dostat do nějakých potíží. A vy byste měli mít to vědomí, že jste jako jedna krev a že ta rodina má držet při sobě. Takže ho neodsuzovat. Neodsuzovat. I mi chodí, že to může být vleklá záležitost, která už se tady táhne třeba léta. A třeba bude ještě trvat nějakou dobu. Žehnej lidem na cestu. Mějte to na zřeteli, že když se s někým loučíte, tak mu vlastně dejte požehnání jako na tu jeho cestu.
nedávejte mu tam strachy. To nedokážeš, to nezvládneš. Žehnám ti na tvoji cestu. Přeju ti všechno dobrý. Věřím, že to zvládneš. Věřím, že to dokážeš. Zbavte ho té viny nějakým způsobem. S tou podporou. Jdeš hlubokým a temným lesem. Co cítíš? A možná úzkost, možná strach. V každém případě je důležité si ty pocity připustit. Já se směju, protože v té celkové atmosféře těch karet to jako jenom zapadá a jenom potvrzuje toho Beviela, že nějaká složitost tam určitě nastane. No a třetí krok, buď plodný a tvořivý. Ve spojitosti s císařem a s císařovnou, buď plodný a buď tvořivý. Jo? Mi to tam krásně jako sedí. Tak na to nezapomínejte. Vždycky se nějaký řešení najde. Vždycky. Protože když se narodí problém, spolu s ním se rodí i to řešení. Chce to jenom dobře koukat. Pa, pa.